firmy Generali, kdo si to ještě nevyzkoušel, já už to mám za sebou a musím si říct, že dobrý. Jediný, co bych vám doporučovala, pokud do toho auta, do toho simulátoru sednete, nemějte nic při ruce. Žádný mobil, žádný sluneční brýle, žádný kabelky, anebo jo. Ale nechte to nějakému kamarádovi nebo někomu z rodinných příslušníků před tím autem, protože to na vás jako padá, jak se to točí a tak dále. Jedno upozornění, ne úplně příjemné. Hlídejte si své kabelky, hlídejte si své kapsy, protože i tady bohužel řádí kapsáři. Ale vidíte, že tady jsou kamery, že tady všechno snímáme, takže pokud se vám něco ztratí, je tady velká pravděpodobnost, že my to budeme mít zaznamenány na kamerách, ale opatrně, abyste nepřišli o své peněženky, mobilní telefony a další věci, které jsou pro vás důležité. Tak jenom tady to upozornění, opravdu hlídejte si to. A co jsem vám slibovala před chvílí, je tady někdo, kdo by si se mnou dneska večer chtěl odvysílat divácké zprávy? Tak to je dobře. Tak. Bude tady takový casting, ne teď, ale v podvečer. Já si vás přizvu v 19 hodin. V 19 hodin ne, v 18:50 tady bude začínat muzikálové vystoupení našich hvězd. Proč si myslíš, že bych si měla vybrat právě tebe? Mluvíš hezky? Ne? Ale my musíme si jako povídat, to bude jako živý vysílání. Tak to jo. Takže odteď mluvíš hezky. To jo. Tak. Splnilo by se ti tak trošku sen, kdyby se byla na televizi Prima dneska živě? Ano, já jsem Jsi vždycky chtěla být v televizi a máš nějaký už vybraný zaměstnání, co bys chtěla dělat, až budeš velká? No já jsem nejdřív chtěla být asi moderátorka nebo něco takového. Tak to ty říkáš, že nejdřív a teď by si chtěla být teda co? No taky. Taky. A když mě tady vidíš na tom pódiu, říkáš si, je to těžký nebo je to úplně strašně jednoduchý? Že to je úplně strašně jednoduchý, vy? No, je to těžké, že se to, vlastně, když se spletete, tak to vidí celá Česká republika. To je pravda, ale už si díváš se na divácké zprávy? Ano, jsem vám. Tak popravdě, kolikrát jsem se spletla už? Nepamatuju si to. No třeba milionkrát. Milionkrát mě viděla se spít celá republika. No ono to je lidský, Ježíši Maria. Takže se na vás těším, kdo z vás tedy bude chtít vysílat dnes večer poprvé v životě divácké zprávy a být třeba poprvé v životě v televizi, tak si tady dáme sraz 17 hodin a 55 minut u tady toho černého stanu a já udělám takový malý výběrové řízení a vyberu si pár z vás a pokusíme se dneska živě poprvé tady z náměstí odvysílat společně divácké zprávy. Ale teď se podívejte na to, jak skvělou atmosféru jsme zažívali při loňské roadshow Prima jede za vámi. Trápí vás výmolí na silnicích? S projektem Výmoly.cz je to jednoduché. Stačí vyfotit a lokalizovat výmol a prostřednictvím mobilní aplikace nebo webu jej nahrát na portál Výmoly.cz. Fotku automaticky zařadíme do databáze výmolů celé České republiky. Ta je napojená přímo na silničáře, kteří situaci sledují a vyrážejí k nejhorším případům. Dosud se v Česku podařilo nahlásit přes 5000 výmolů, z nichž bylo 45% opraveno. Zapojte se také do projektu a stáhněte si mobilní aplikaci nebo navštivte web www.výmoly.cz. Za krásné přijetí. Atmosféra je zde fantastická, pojďme zamávat tady do této kamery, protože nás teď všichni vidí. Mějte se fajn, Prima jede! Look at my
Staré a rozbité elektrospotřebiče patří do červených kontejnerů. V Česku jsou už přes 2000. S recyklováním starého elektra pomáháte přírodě. Ale také lidem se zdravotním postižením. Každý kilogram elektra, který do konce roku odevzdáte, znamená korunu na podporu zaměstnávání. Rekvalifikační kurz mi pomohl získat práci. Pokud sama pomáhám handicapovaným hledat. Přijďte odpad, letos to má dvojnásobný smysl.